Máme tady Vítka, který zase něco kupoval na Temu. A my musíme taky zase koupit něco s Lipem na Temu, protože Lipovi už z Temu věci přišly, mně ještě ne. Takže za huk bude videjko s Temu, tak... Hele, s Temu se poslední dobou dějou fakt divný věci. Jako například tenhle post na Instagramu, která dala ČT24. Brusel vyšetřuje firmu Temu, podezřívají z prodeje nelegálního zboží. Jak jako nelegálního zboží? Já jsem si neobjednal žádnou zbraň, žádný droj, co? Když točím tohle video, tak tady akorát na... Lol, já bych se zaujednal, co? Že potenciálně nebezpečné výrobky, což absolutně nevím, co znamená. Kámo, Vítku, i ty, když se koupíš tričko, kámo, tak je to pro tebe potenciální, kámo, jakoby zabíječ lidí, vole. Protože ty jsi, kámo, si schopný zabít sám. Jaký nelegální ani nebezpečný výrobky to jsou. Hele, když vychází tohle video, nebo třeba když se ani díváte trošku později, tak už budete vědět víc info. Já jsem zatím úplně clueless. Ale samozřejmě tohle není jediná věc z Temu, která je trošku shady. A jelikož já jsem asi Čech, který si objednal nejvíc věcí na Temu, určitě budu třeba v top 10. Utratil jsem tam podle mě třeba už 70 000 korun. Natočil jsem několik videí. Tak si myslím, že už jsem nabral i pár poznatků. Jenom ještě než začneme, tak pár jedinců do komentářů. Co prosím? Takže mi píše furt pod každý Temu video, že jsem placený Temu a tak dále, že s ním mám spolupráci. Tak to chci rovnou vyvrátit. Nemám s nima spolupráci. Kdo ví, jak fungují spolupráce na YouTube, tak to musíte vždycky označit. Byl by nějaký odkaz v popisu, když si projedete moje Temu videa, tak tam žádný odkaz není. Nikde neříkám, že to je promo. A navíc, kdo ví, jak to funguje, tak nevím, jaká firma by chtěla promo, kde na 70-80% produktů z jejich stránek tak nadávám a říkám, jaká to je blbost. To je hrozný. Vole, to je kvalita. To je strašný. Hrozně to smrdí tam nikde. K ničemu. Tahle věc je asi ten největší skvělý. Nejhorší je, že moc stejně všechno rozbije. To je fakt jako strašný. Kdo by si to koupil, pro boha? Vypadá naprosto hrozně. To je strašný, prostě kupte si normální lahev. Sice mi do mailu normálně přišla nabídka od Temu, že by se mnou chtěli spolupracovat. Já jsem to gentlemansky odmít, protože chci nakupovat, co chci, jak chci a bez toho aniž by mě někdo něco říkal. To stejný třeba dělám i s přespávačkama. Tam, kde já vždycky dělám přespávačku, tak nikdy to není promo na ten daný Airbnb. Kámo, viděli jste ty vole? Cuky normálně byl v tom, kde měl to kámo, to Ferrari, kámo, normálně. Cuky viděl, vole, že borcovi půjčili Ferrari, tak Cuky si řekl, OK, jdu tam taky, ty vole. Jambi, jo, to jen abyste si mysleli, teď poslední dobu se nám tady rozjel takový nešvar, tak ať to máme vyřešený. No ale každopádně, určitě jste si několik měsíců zpátky všimli, že se rozjela extrémní kauza ohledně toho, že Temu vám strhává peníze z účtu. Spoustu z vás mi do komentářů psalo vždycky pod každý Temu video, ať si zkontroluji svůj bankovní účet, ať si zkontroluji kartu, cokoliv, jestli mám vůbec peníze na účtě a tak dále. Což já jsem vždycky na Temu platil jednorázovou kartou, takže já jsem v pohodě a nemám s tím absolutně žádný zkušenosti, jestli se to děje nebo ne. Kdyby se to třeba někomu z vás dělo, tak určitě napište dolů do komentářů, kolik vám třeba sebrali, jak dlouho se to dělo, jak pravidelně a jak jste to pak řešili, to by mě fakt zajímalo. Ale řekněme, že mě se dějou jako další poměrně shady věci. Fakt jsem objednal podle mě už stovky věcí, stovky na Temu. No až na to, že mi občas přišly věci, které jsem si třeba neobjednal. Třeba v tomhle balíku tak jsou věci jenom ty... Když jsem si neobjednal. Například, když jsem dělal video s Bingem, tak jsem objednal věci pro Binga a přišla mi i tahle ledvinka pro psa. Až na to, že já jsem ji tam nikdy do košíku nedal, protože sakra, proč bych si objednával normální kapsičku. Na video nějak zajímavá, ne? Stalo se mi -40 000, jasně, jasně, kámo. Ani prostě tady má jen packu a vím, že bych si to na video nikdy nevybral, protože to prostě není zajímavé. Čete, prosím vás, kámo, čete, prosím vás, když... bude takhle lhát, kámo, tak vám to k něčemu jako nepomůže. Já jsem četl ty články a je to udělaný tak, že vám kradou každý měsíc 1 korunu třeba. Takže když někdo píše, že mi vzali 5 000 nebo 40 000, kámo. Nový produkt. Což kdyby mi to poslali zdarma, že se třeba spadli nebo mi... Co dělej, neříkám. Byl nějaký dárek navíc. Já bych se vůbec nezlobil, úplně v pohodě. A že ono se to v tom košíku nějakým způsobem zobrazilo a já jsem za to prej zaplatil. Co? Tohle tak se mi stalo asi z 5 věcma. A já nevím, jestli na to hrajou to, že prostě já si objednám vždycky třeba 50-60 věcí na jednou. A to, že mi tam jako přidělají 1-2 věci navíc a já z toho nevšimnu, což je taky dost možný. Tak jestli to hrajou na to. 3 transakce minus 15 000, kámo, 3x 15 je 45, ty jsi nazval 40. Soudně nevím, ale stalo se mě to už fakt 5x, takže to rozhodně nemůže být náhoda. A co se mi poslední 2 měsíce děje fakt jako pravidelně, tak je to, že po každý, co objednám, tak řekněme, že mám budget třeba 10 000 korun na objednávku. A většinou, když já hledám věci na Temu pro video, že prostě vybíráme fakt ty dobrý produkty, nějaký vtipný produkty, kterých jsme vyzkoušet na video, většinou to tady dělá Sára, se přiznám, tak to prostě třeba den, dva zabere. A potom, když to jdu zaplatit, tak řekněme, že tam je částka třeba 10 000 korun, ať se to dobře počítá. A najednou já to zaplatím. A už jsem v pokladně a už stačí jedno kliknutí od toho, abych to objednal a najednou tam je třeba 11 100. Ty si říkáš, co? A já si říkám, kolikrát už se mě to mohlo stát bez toho, aniž bych si toho všiml. Tak kámo, tak já jsem tam měl jenom slevy, ty vole. No, ale poslední 3 nákupy, tak to udělalo úplně vždycky. Takže dávejte si na to bacha. Moje teorie zní, že prostě když to máte třeba den, dva, tři v košíku, tak vám to prostě updateuje cenu. Ale pak se to přes policii vyřešilo. Kámo, ty seš lhářů král, kámo, stopro.
Kámo, já ti nevěřím ani půl slova. Na vyšší. A samozřejmě vy budete psát, že tam byly nějaký slevy, akorát skončily a tak dále. Jasně, až na to, že když pojedete na jiný počítač, na jiný profil, naklikáte si tam ty věci znova, tak máte zase tu cenu třeba o tisícovku nižší, než jste měli. Takže to je prostě čistý to, že máte věci moc dlouho v košíku a oni vám uměle navyšují cenu. Spolíhají na to, že už si nepamatujete tu cenu předešlou. To je věc, která mě extrémně vytočila. A nějakým způsobem vám chci dát vědět, co se mi sakra děje. A hlavně, abyste se na to dali pozor a vždycky si kontrolovali, jaká. A kámo, já jsem si to koupil věci systému konečně, vole, najednou se tohle to začne řešit. Pravda, před a jaká po. Reálně uvažuju o tom, že začnu kupovat na Allegro. Jinak já ten jako hejt na Temu chápu, jenom prosím vás, nehejtěte jenom Temu, když už chcete hejtit, tak hejtujte klidně i Allegro, Wish a takovýhle další stránky, které jsou úplně stejný, jo. Reálně na Allegro tak máte úplně stejné věci. Dokonce i se stejnýma fotkama jako na mě ukradli papičku. Čet, vy jste takový kokotí. A reálně podle mě to i překupujou z toho Temu, jo, protože to tam mají akorát dražší. Ale co jsem koukal, tak Martin Rota tak udělal poměrně pěkný video o Temu. Nech vám vyškat link na fokusu videa, tak se na něj podívejte. V krátkosti tak tam říkal akorát, že to je pračka na peníze pro Čínu, nebo pro čínský podnikatele, jelikož Temu tak je z Číny a v Číně tak je pro nějaký zákon, že můžete směňovat cizí peníze maximálně do nějakých 50 tisíc dolarů, což je něco přes milion korun ročně. A jelikož když jste nějaký miliardář v Číně a chcete si třeba koupit dům mimo Čínu, tak jednoduše nemůžete, protože ta Čína chce, abyste měli, řekněme, jejich měnu u nich a prostě jejich měnu drželi co nejvíc. Vy můžete nakoupit velký množství věcí za čínský prachy a následně je teoreticky prodat za dolary například, nebo za eura. Sice se ztrátou, ale to aha, že na tom ztrácíte, protože ve finále vy jste z juanů dokázali udělat úžasné to dolary, nebo úžasná to eura. Takže tam říká, že právě kvůli tomu zlutu, že díky tomu miliardáři se tady nakoupí hromadu harampádí, kterou pak prodají klidně i se ztrátou, ale prodávají to do celého světa a dostanou pak ty peníze z celého světa, s kterýma už můžou pracovat mimo Čínu. Když tohle hustý, kámo. Čet, fakt se na to video podívejte, on to tam popisuje líp. No a jinak Temu, tak se stalo druhý. Včera jsem venku ztratil 400 tisíc a celý barák, no cap, kámo, co to? Druhým největším e-shopem na celém světě hned po Amazonu, asi během 2-3 let, což mi přijde naprosto šílený. A samozřejmě největší e-shop to je proto, protože dává naprostý rakety do marketingu. Je dost možný, že před tímhle videem vám vyjela reklama na Temu. A kdo už je sleduje nějakou delší dobu, tak ví, že jsem dřív natáčel z Vyše, což je prakticky obdoba Temu. Temu vykradlo Vyš, jo? A hrozně z vás se mě ptalo, proč už to nakupuju na Vyši, co se stalo? Je tam úplně jednoduchá rovnice. Když jsem si něco objednal na Vyši, tak tam to trvalo 2 měsíce nebo 3, než mi to přišlo. Na Temu. Oni oficiálně spolupracují se zásilkovnou a přijde vám to třeba za týden. Až na to si dám pozor, aby vás neukradli o prachy. No, tak já si pak taky zkontrolovat účet, vole. Já bych tady chtěl asi vyzvednout hlavní message. Dávejte si pozor, odkud kupujete celkově. Nejenom s Temu. Řekl jsem vám tady nějaký shady věci, které se dějou mně, které se dějou i ostatním, ale dávejte si pozor na každý e-shop. Kámo, třeba mně se děje taková shady věc, ty vole, vždycky mi lidi píšou, že si třeba omylem koupili nějaký hnusný merch, obvykle něco, kde tam je nějaká hnusná kytka, že si chtěli koupit můj merch, ty vole, tak prosím vás, dole v popisku je jediný správný link na můj merch, jo? Který neznáte. Fakt nejde jenom o Temu, je spoustu e-shopů, na který já už jsem třeba narazil, objednal jsem si z nich věci na video a doteď mě třeba nikdy nepřišli. Je. Se jednalo třeba o stovkový položky, takže jsem to jako nechal bejt, ale vemte si, že kdybych si objednal třeba, já nevím, novou televizi a prostě mi nepřijde, to nechcete. Dál čím má problém Temu, tak je řekněme nejasnost vašich dat. To znamená, že když tam zadáte vaši adresu, jméno, e-mail, tak prakticky nevíte, co se s nima stane. Nějaké konspirační teorie jsou o tom, že se prodávají. Ve finále to dělá i Facebook, takže asi jako takhle to video neberte, že se tady zastávám Temu, to rozhodně ne. Spíš ba naopak, chci na jezdovateli ze Temu poukázat. A další věc, na co se všichni stěžují, tak je vrácení zboží. Což upřímně já jsem nikdy neskoušel, protože když mi přišlo něco třeba rozbitýho, tak většinou to byla třeba 30 korunová položka a myslím si, že na to dost hrajou. Ale z recenzí vyplývá, že je prakticky nemožný vrátit zboží Temu, že prostě to je tak komplikovaný, že se na to všichni radši vykašlo. Aha. Jestli s tím někdo máte zkušenosti, zase moc budu rád, když se o to podělíte, protože tohle jde úplně mimo mě. Takže ano, já vím, Temu není úplně ta nejlepší stránka, na který nakupovat. A už i mě prakticky párkrát okradla, ale zase, co bych neudělal pro vás, pro vaše pobavení. Když nemusíte, nic tam radši ani nekupujte, uděláte líp. Od toho tady sloužím já, abych všechny blbosti světa nakoupil, otestoval je, aby se mohli pouze bavit a smát, jaký jsem hlupák. Takže já jsem teď kámo objednával, vole. A teď si mám dávat kód, tak ty já musím taky používat tohle asi jako jinou kartu, já bych kurva. Já vím, to bylo dost tradiční video, ale komentáře pod mýma videama se začaly kupit, ještě k tomu vyšly tyhle ty všechny články, takže jsem se k tomu chtěl takhle v rychlosti vyjádřit. Kdo na tohle kanál nemá odběr, tak udejte a příště tak už se vidíme u dat. No ale čete aspoň víte, ty vole, že nemáte kupovat prostě píčoviny na Temu, vole. Ale jako někdo by si zase nekoupil nějakou píču, no. Ale tak ty vole příště používejte, vole, třeba na dobírku, že si to dáte, že to zaplatíte dobírkou, pokud to jde. Já si myslím, že to jde. To jde určitě ne, vole, na dobírku. Proč by to nešlo? Já jsem si objednal fake hovno a přišlo mi real hovno. Kámo, tak buď za to rád, ne? Ach jo, do píči, vole. Ach jo.
Ahoj Mori, tohle moc dobře znám, já jsem si objednal hračku pro psa za 300 korun a přidalo mi to tam sadu tužek za 120 korun. Jako fakt? Tak to je halus. Ale mě spíš fascinuje, že někdo dělá to, že se to nekontroluje ten nákup potom. Já vždycky, kam ale btvo, tohle mi udělala i Alza. Teď nechci říkat, že Alza tohle to dělá, kámo, já jsem měl book na Alze normálně. Já jsem si objednával kabely. A normálně se stal book na té Alze, já jsem tam totiž dával plusko, jakože to chci dvakrát. A normálně Alza, kámo, úplně nějaká halus, co se mi stala. A já jsem to asi za 800, jak jsem to chtěl dvakrát. A já jsem na to kliknul a ona se mi to přidalo pětkrát. Já říkám, co? A já jsem kliknul na minus a ona se mi to přidalo ještě pětkrát. Já říkám, co? A jsem začal takhle klikat na minus, že to nechci. A já jsem tam měl jednou 120 položek toho a měl jsem zaplatit asi tyhle nějakých 120 tisíc. A já, no tak to ne, tak se to vypnul celý ten košík, vole. Dal jsem to znova a už se to resetovalo, už to bylo v pohodě. Ale kámo, nové se mi tohle to dělo. Právě proto si vždycky kontroluju, co jako mám v košíku úplně na konci. Já to dělám vždycky. Takže prosím vás, kontrolujte si to je pravda, no. Co si koupil vůbec? To byly takový lepíky, kámo, na stole, aby tě to drželo kabely. Mě přijít asi tisíce, ty vole.